Tak co, Aňku, jak se těšíš na SUBu? Jo, bude to pohodička. Jako bude to pohodička, jo. No. Koukám, že už se tady, vole, rozstřeluješ a vaším hlavy. No ne, jasně. Co, ty vole. Kolik ty budeš? Vyjedete? Jo. Jo, kolik? 16.1? Kolej? No, já myslím, že je rozjedete, ne? Já taky, no. Já myslím, že jste se rozehráli na Salvovi, se prohráli 16-7 a teď už to půjde, ne? To, ty, jo, tak já ti budu držet hezky palečky, jo? A prostě pak ti udělám nějaký highlight, okej? Okej. Tak dár. Čau.